Takže čau lidi, vítejte u dalšího videa. Dneska to bude hodně speciální videjko. Proč? Protože mám dneska narozeniny. Jej! A kdybyste se ptali, tak mám 15. narozeniny. A protože to nechci nechat jen tak, tak jsem se rozhodl... To je jedno. Tak jsem se rozhodl, že vám natočím takovej speciál. A jak jste si ze začátku už mohli všimnout, tak to nebyl Franklin, Michael ani Trevor. Ano, byla to moje postava, no je to moje postava z GTA Online. Takže, a ti chytří už si možná všimli, že stojím v garáži. Takže už jim asi došlo, co to bude za videjko. Ano, bude to Garage Tour 2021. Takže vítejte v mojí garáži číslo 1. Takže... No vlastně tohle by bylo i výhodnější, že, jak bych to začal, ty vole. No, tohle je moje garáž číslo 1, mám potom ještě garáž číslo 2 a tam už je to, jakoby, nabitější, po trošku. Takže v první garáži mám Sultana, počkej back, potom Dominátora, všechny auta si ukážeme tady z té garáže, ano. Potom tady Fénixe, Ruinera, Flex autíčko Search a Schwarzera. Co se to tak ne? Asi jo. No. Takže tohle je moje první garáž. Ruiner, toho už jste v Tuning and Escape sérii mohli vidět. Odkaz vám tu vyskočí nahoře v kartě. Pokud si vzpomenu. A budu vědět kdy. Takže... Jo, a ještě něco. Kdybyste se ptali na ten level 303-304, tak jsem měl takovej menší problém s hackerem, co mi přidal level a celkem dost mě to sere. Že... Ruiner, tohle je maximální tuning, jako exteriérovej, ne motor, to vytuněný ještě nemám. Protože... Jako co si budem, tady nejsou, je to na PS3, že tady nejsou žádný tiskárny na peníze, kokainy a tady tyhle ty sračky, jako na počítači, jo. Že Ruiner, krásný auto. Pak tady Fénix a možná jste si všimli, že se mi líbí matná černá a červená. Je to pěkná barva, mně se to líbí. A nalevněte se, mám to na většině aut, pokud to teda jde. Že Fénixe, toho jste vidět ještě v Tuning and Escape sérii nemohli, protože jsem ho ještě ani nenatočil. Ale nebojte se, taky na něj dojde. Nechci přijímat, že jo. Zezadu to vypadá takhle. Je to jakoby Dodge Daytona, akorát v GTA verzi. Tak. A moje první auto, co jsem v onlineu měl, je tady ten Dominátor. Což, jako vypadá, je to Ford Mustang v realitě, z roku 2006, myslím. Kdyby ne, tak mě opravte. Ano, taky, ano, víc, to bude moje první auto, co mám je v onlineu, jak tady na PlayStationu, tak i na počítači. A to už mě přivádí k tomu, abych vám řekl, že jestli chcete vidět i moje garáže na počítači, tak po tohle video dejte takových 15 lajků a napište mi to do komentáře, že to fakt chcete. Protože jako já se tady s tím nebudu patlat x hodin a potom tam nebudu mít žádný zlídnutí, lajky, nic, jo, takže... Takže věřte tomu, že to není práce na hodinku. Tak, jako další auto je tady Sultan RS. Není to ten Sultan Custom, jak má to rozšíření na počítači. Je to jenom tady ten, jak on to tady přiblížit, aby to vypadalo dobře, počkej, takhle. Takhle, je to prostě Sultan. Sultan normální. Tak, Sultaner nevidí z garáže hlavně, dobře. Takhle to auto vypadá zezadu. Pěkný. Pěkný, mě se to líbí. Celkově to má ještě... Takový ten, jak to říct, ten PlayStation 3 ještě prostě tím tuningem a vším je jako ještě primo motor? WTF? To je jedno. Tak teď se přesuneme tady Flex autíčku Cheval Search. To
tohle auto jsem si koupil jenom pro flex, pro nic jinýho. Že takhle to auto vypadá zezadu, jo, a je to elektrovozítko, což je super. Nezatěžuju GTA prostředí životní. A zezadu to vypadá takhle. Ještě bych si mohl změnit tu SPZ-ku na černou, že jo, už to taky chci nějaký ten pátek. Tak a poslední auto je tady ten Benefactor Schwarzer, nebo Schwarzer, jak se to teď jmenuje? Faktor Schwarzer, ano, Schwarzer. Schwarzer je ten pětidveřovej. Ten nemám, bohužel. A, nebo bohu dík, možná, nevím. No, je to vlastně Mercedes a mně se to auto jako upřímně líbí nejvíc. Ano, jako mít to v realitě, nestěžuju si. Takže tohle byla moje první garáž a já se s váma uvidím, až budu v druhý garáži, takže zatím čau. Takže jsme v mý druhý garáži a já vám jdu představit auta, co mám tady. Ne, to druhý zrovna. Tak, tady jsou moje auta. Toho Dominátora, toho si nevšímejte. S tím jsem sem přijel, to bylo to auto, co bylo v první garáži. Tak, že můžeme začít třeba odzadu. Jak jsem říkal, tohoto Dominátora, toho nevšímejte si ho. Toho jsme si už prováděli. Tak, jako další auto, co tady je, tak je tady to Bravado Buffalo S. A v Tuning and Escape série jste ho mohli už vidět taktéž. Vlastně tady tím autem jsem začínal tady tu naši sérii. A upřímně si myslím, že to video je hrozný, ale to je jedno, když jak odkaz máte tady nahoře v kartě. Takže asi ne nějak třeba moc extra představovat. No, normální Buffalo S. A normální Buffalo taky nemám, ale mohl bych si ho někde ukradnout. Takže to je jedno, ale další auto, tady máme, tam jdeš, Karin Kuruma. Ne, ti, co jste si teď mysleli, že je to armorovaná verze, tak vás klamu, není. Tohle je ta obyčejná verze. Bohužel, já na to nejsem schopný ušetřit. Já vždycky, když ty prachy mám, tak je vždycky uvalím do jiného auta nebo do tuningu těch předchozích. Já prostě ty prachy nedokážu udržet. Takže Kuruma. Jenom pro zajímavost, tady ta Kuruma se dá získat jenom jak dokončíte ten standard flika job. No jen flika job, sorry. Jak dokončíte flika job. Tady, ano, tuning na tom mám menší, no. Tak. Jako další auto tady mám, právě mi vypadl název, jo, Elegy. Anis Elegy. Na trojce se to auto taky nedá jako jenom tak koupit. Musíte být přihlášený na PlayStation Network, takže, což já jsem, tak to auto mám. Tak, taky vytuněný, prostě takový, jo, na tuning srazy, taky to auto se pořádně tady nevyužije. Jo, mohl bych takhle, co? Tak, ano. Taky pěkný auto za mě. Tak jako další, tady máme Comet, Pfister Comet. Vidíte, mi tam blbě svítí světlo, takhle, Pfister Comet. Je to Porsche 911, nějaká ta starší verze v realitě, nejsem si přesně jistý, ale taky to mám na Red, na Black Demon, akorát tomu ještě musím dát černý skla, jinak to je všechno. Tak zezadu to vypadá takhle, já věřím, že většina z vás to auto zná, viděla ho, jak ve videích, tak v GTAčku. Tak. A jako poslední auto, tady máme tady Karin Futo. Tohle auto tady mám jenom proto, protože jako jenom
pro video tady mám, já bych ho tady jinak ani neměl. A ptáte se, pro jaký video? No, budeme učit cykla driftovat. Pokud u něj ještě nemáte odběr, tak ho tam běžte dát. Odkaz na jeho kanál máte tady nahoře v kartě. Nevím, kdy to budeme natáčet, nevím ani jak to budeme natáčet, ale to je jedno. Prostě já ho naučím tady driftovat, jestli se mu to bude líbit nebo ne. Ano, to už mám v červený barvě, je to taková tady jakoby výjimka. Tak, tohle byly moje všechny auta, ale natáčím 13 minut a nemyslím si, že nebudu stříhat to video, já ho budu hodně stříhat tady tohle. Takže ještě se podíváme na stránky, jestli se to auto vůbec dá koupit anebo nedá. Že Travel and Transport, začneme u Legendary Motorsport, dáme se odbyt price, protože tady toho moc nemám. Jak vidíte, tak LG jsem tady měl a to se koupit dá a je dokonce zdarma. Ano, tak. LG, rozkliknem, klasik barvy, tady top speed 197 milí 0,627 sekundy, 3 litrový motor, 560 koňských sil. Tak, jako dobrý auto, jako další jsem měl tady Fister Comet. Taky se dodá koupit, taky motor 3 litr, koně 550, to má míň než LG. No, to je jedno, ale top speed 203 mílí za hodinu a z 0 na 60 mílí to má za 3,1 sekundy. A stojí to už bohužel 100 000, to auto, takže to už není levná záležitost. Já už si myslím, že nic tady z toho nemám, ale ne. Asi ne. No, tady už jsou drahý auta, tady už, no, tady, už nic tady z toho nemám. Z Warstocku taky nic nemám. Protože jsem, nedokážu na to ušetřit, já vám to řeknu takhle. Ne, nebo ještě tady se mrkneme do Southern San Andreas Super Autos. Takže podle ceny. Že tady z toho ze začátku nic nemám. Taky ne. To budou až ty dražší auta, pokud ovšem na těch stránkách jsou. Protože většina těch aut na těch stránkách ani není. Že si je musíte pouze ukradnout. Tady, Dominator. Takže, cena 35 tisíc, ale já jsem uvalil jenom do tuningu, protože já jsem ho ukradl. 5-stupňová převodovka, váha 3,5 tuny. No to je jedno, top speed 145 milí za hodinu, taky nic extra. Jako další auto, co tady budeme mít, počkejte, já si najdu toho Dominátora, ten je tady. Jako další auto, co jsme si tady, to je tady ten Serge, taky jsem ho nekupoval, protože jsem ho taky ukradl. Stojí krásných 38 tisíc. Takže jako další auto, tady je ten Benefactor Schwarzer, ten stojí 80 tisíc, ale já jsem ty prachy zase neuvalil do toho auta, protože jsem ho opět ukradl. Tak, jako další auto, co mám v garáži, je tady Karim Kuruma, stojí 95 tisíc dolarů. Tak do tohohle auta už jsem ty prachy musel dát, protože na ulici ho nenajdete. Jako další tady máme Buffalo S, který stojí 96 tisíc. Taky jsem ho kupoval, ku podivu, já něco kupuju. Tak, 96 tisíc pro 4 osoby, takže výhodný, rychlý auto, svižný. Já z tady těch stránek už nic. Takže ty auta, co tady byly, nebo prostě ty, co nebyly na těch stránkách, tak bohužel se nedají koupit. Že 17 minut natáčení a já si stejně myslím, že budete chtít delší video. Takže
teďka si s každým autem, co mám v garážích, si zajedeme do LSCčka a podívat se na prodejní cenu. Kdybych to všechno prodal, kolik bych si tím stihl vydělat a jestli bych si vůbec vydělal na T20. Já vám ji hnedka ukážu, leží tady Motorsport, Sotheby price nejdražší, tady. Jestli bych si vydělal na T20, která stojí 2 miliony 200 tisíc dolarů. 4 litr V8, 800 konských sil, 220 milí za hodinu je maximálka, z 0 na 60 milí to má 3 sek za 3 sekundy. Že uvidíme, jestli bych si těma automat, co mám a všechny je prodal, jestli bych si vůbec na tu T20 vydělal. Takže můžeme jít na to. Takže jako první prodejní cenu se tady můžeme podívat na Dominátora. Tak, počkáme, až vyjedeme. Záleží, jak dlouho to ještě bude loadovat. Pro já to taky nemám zrovna nejkratší ten loading. Tak. Podíváme se, kde je nejbližší LSCčko. Ale jak se koukám, tak tam je moc hráčů, tam se mi moc nechce, takže já bych jel semka dolů do toho LSCčka. Je to jedno, jaký je to LSCčko, všechny mají stejnou prodejní cenu. Takže já vám tady tu cestu zrychlím, abyste neposlouchali moje blbý kecy, jo? Uvidíme se u LSCčka. Čau. Jsme u LSCčka a podíváme se na prodejní cenu. Takže prodejní cena mého Dominátora, já vím, že tam blbě vidíte, je tam napsáno Sell Vehicle 32 690 dolarů. Takže tohle by byla prodejní cena Dominátora. Já myslím, že 32 000 za Mustanga v Americe. Je to slabý, ale... ale vydělá to si všechny peníze. Takže a my se můžeme vrhnout na další auto. Takže další prodejní cena, na který auto bychom se mohli podívat. Když jsme si ty auta představili, jak jsem šel odzadu, tak bych tentokrát šel odpředu. Takže se podíváme na prodejní cenu tady toho Karina. To. Já si upřímně si myslím, že to nebude moc. Protože když jsem to auto ukradl a chtěl jsem ho prodat jako ve měsíci, tak tam byla musím prodejní cena jenom 1000, jako moc tam toho nebylo. Takže já nebudu kecat a uvidíme se až u LSCčka. Takže jsme u LSCčka a podíváme se na prodejní cenu tady toho Karina Futo. I když já to auto moc vytunění nemám, tak si myslím, že ta prodejní cena moc velká nebude. Tady dáme sell, ale je celkem velká. Je tam 28 277. A to... nebo, víte co, já to všechno sečtu až na konci. Protože můj big brain to sčítání moc dávat nebude. Takže se uvidíme s dalším autem. Takže další auto, na který se podíváme, je ten Fister Comet. Ten můj černý démon silnic.
Takže se uvidíme zas. Jo, a zapomněl jsem ještě zmínit, hele, sledujte. Mám tam i černý Tar Smoke. Takže se uvidíme až u LSCčka. Jako co vám budu říkat, ty vole k***** neblbej. Takže u toho LSCčka. Takže jedeme do LSCčka se podívat na prodejní cenu, pokud mě to teda samozřejmě loudne. Tak. Servis, za co? Vždyť jsem to ani neťuk. Bych fakt měl jezdit opatrně, abych si ty ceny nevoto. Takže prodejní cena tady toho auta je 86 975 dolarů. Že já myslím, že tohle je celkem raketka. Tak. A my se vrhneme na další auto. Takže další auto, co se podíváme na prodejní cenu, mně zase vypadlo to jméno, je Anis Elegy. Ano, teď to vidím. To podle mě nebude moc drahá prodejní cena, protože jsem to auto jakoby pořídil zadarmo. Takže nemyslím si, že by to bylo nějaký extra tady tohle. Jo, já už si nemůžu dovolit tady ty tady zákeřnosti, že omlouvám se, ano, chápu, ťukl jsem to a já mám u sebe jenom 14 dolarů, což už může být trošku menší problém. Takže, jak jsem řekl, u LSCčka, čau. Takže, už jsme u LSCčka a jdem se podívat na prodejní cenu. Pokud to bude 30 tisíc, tak budu jako šťastnej, když bude takováhle prodejní cena. Nemyslím si, že bude nějaká obrovská. A jo. Já jsem zapomněl, že Elegy se prodat nedá. Takže nula. Neprodáte tady tohle auto. Až teď mi to došlo. Takže tohle byla jenom ztráta času. Takže se jdem podívat na další auto. Takže jako další auto na prodej, jako ukážem si prodejní cenu, je tady ten Karin Kuruma. Taky si nemyslím, že by to bylo nějaký jako převratný, ale mrknout se můžem. Takže se uvidíme u LSCčka. Kde? Tak to je dobrá. No, u LSCčka se uvidíme. Takže jsme u LSCčka a podíváme se na prodejní cenu. Takže tady sell a prodejní cena je neuvěřitelných 95 910 dolarů.
Jako hodně bych si vyjel, kdybych prodal tady Kurumu. Tak. A teď se vrhneme na poslední auto z téhle garáže, což je Buffalo S. Takže poslední auto z téhle garáže je tady to Buffalo S. Takže tady se jde jen podívat do LSDčka, za kolik prodáme tady tu krásnou americkou klasiku, nebo typickou americkou klasiku. Takže jsme u LSCčka s posledním autem z naší garáže, druhý, a podíváme se teda na tu cenu. Tady sell. Wow. A prodejní cena tady toho Buffalo S je 101 967 dolarů. Takže ano, tady tímhle autem, tady, takže tohleto auto je nejdražší z té garáže. Takže se uvidíme až v mojí první garáži, takže zatím čau. Takže nacházíme se v mé první garáži a já bych to vzal tady od Ruinera. Tak tam sedí. A my se podíváme. Ano, cestou jsem oťukal, že ty to zase budou nějaký prachy mínus. Ty vole, 360 tisíc. Si musím sehnat prachy někde. Možná prodám jedno auto. Asi budu muset. Takže prodejní cena tady toho Ruinera není moc velká. Je to pouhých 18 600 dolarů. A my se jedeme podívat na další auto. Takže jako další auto bych vzal tady Fénixe. Takže uvidíme, kolik bychom si vydělali, kdybychom prodali tohle auto. Takže jsme v LSCčku. Měl jsem tady problémy s týpkem, začal do mě střílet jak jeden blbej. Takže what? No to je jedno, to si od hvězdičku potom. Takže prodejní cena tady toho auta je pouhých 10 715 dolarů.
Takže z tohohle auta si reálně moc nevyděláme. Takže jdeme na další auto. Takže jako další auto Buffalo jsme měli, bude tady ten Karin Sultan. A nebo víte co, já to zkusím prubnout, ale pojedu do jiného LFCčka. Protože tady já se fakt bojím, že mě tady odprásknou a nenechají mě ani v klidu dotočit jedno zasraný video. Proto já nechci moc točit takhle v onlineu tyhle ty garáž toury, proto... Mrknem se, jak se tam moc na... No vidíte, to nejde, tam jich je hrozně nasraný, tam je neprojedu, já musím jet semka. I když je to sice daleko, ale... Tak jak to vyřešíte, hoši? Takže... Já se uvidím s váma... Až budu... U LSCčka... Tam vzadu, no. To se dá dělat. Takže ano lidi, jsme v našem LFCčku, kde tuníme auta v Kuning and Escape sérii. Takže se podíváme na prodejní cenu. Tak, a prodejní cena tady tohle Sultana činí 32 240 dolarů. Takže taky nepatří mezi ty nejhorší auta na prodej. Já se podívám, jestli mám ještě vůbec zadní nárazníky, to mě omluvte, naprosím. Aha, nemám, jo, mám ho tam. Dobrý, tak nic, tak jdeme pryč tady z toho LSCčka. Se podívat na dvě poslední auta z mé garáže. Takže jsme v garáži a jdeme se podívat na prodejní cenu tejto Serge Chevala Serge. No já nevím, jak to mám nazvat to auto, to mám debilní název, jako všechno. Vzhledem k tomu, že je to elektrický autíčko, tak si nemyslím, že by to mělo nějakou extra prodejní cenu. Když to ani nejede. No a že se jenom podívat na tu prodejní cenu. Takže já vám to zrychlím opět a budu s vámi normálně komunikovat, až budu u LFCčka. Takže jsme u LFCčka a podíváme se na prodejní cenu. Ale já vám to řeknu takhle. Já mám 515 dolarů a teď kdybych dal opravu auta, tak nebudu mít na další. Takže to uděláme takhle, že repair vehicle 300 dolarů a teď se podíváme na cel a tam je to 8640 plus těch 300, takže to je 8940 dolarů. Takže tady prodejní cena tohle autíčka elektrického je fakt hodně nízká. Tak, viděli jste
prodlení cenu tohle autíčka a my se můžeme vrhnout na poslední auto. Takže já se s váma uvidím, až budu v garáži. Takže vítejte zase v garáži a podíváme se na poslední auto tohoto videa, Benefactor Schwarzer. Upřímně si myslím, že tady to by mohlo mít velkou prodejní cenu, ale já nejsem znalec, pětáčka, nic tak velký, takže vůbec nevím. Rychle si se ptáme waypoint. A jedem! Takže jsme u LSCčka s posledním autem a podíváme se i na prodejní cenu. Tak. A prodejní cena tohoto auta je přesně 36 690 dolarů. Takže je taky slušný. Takže, protože teďka natáčím už to, tady to. Super, hacker, to jsem potřeboval. No, jako super, hacker. Ale dobrý ještě, že jsem to stihl do konce. Jako ještě, že jsem to stihl to natáčení. Takže, jo. Konečnou cenu vám sem hodím. Já doufám, že jste si video užili. Takže já se s váma loučím. A adios.